Tak čau Milane. Ahoj. A jak jsi užil dnešní přednášku na konferenci? Bylo to hektický, přijeli jsme 20 minut předtím, takže jsem neměl moc času na psychickou přípravu ani jinou přípravu. Ale super, no. A zvládl jsi to, myslím, celkem za rekordní čas, že? Jo, za rekordní čas. Já jsem si to zkoušel, měl jsem asi 15 minut, ale nakonec z toho vzniklo tak 7 možná. Jasně. Ale to je vždycky tak. A já jsem se chtěla zeptat, jestli tě překvapil nějaký dotaz od návštěvníků a teď ani nevím, jestli se tam vůbec... Překvapily mě žádné dotazy. Překvapily. asi jak to bylo velmi hektické. Fajn. Mě by teďkom zajímalo, teďkom se vrátím spíš tomu affiliate obecně. S jakými třeba nejčastějšími problémy se setkáváš, když se na vás obrací klienti vlastně s žádostí o nějakou spolupráci? Největší problém je, že oni vlastně tomu úplně nerozumí, takže moje nebo naše práce jako toho týmu je víceméně těm klientům vysvětlit, o co jde, vysvětlit jim, jak to funguje, co můžou očekávat, jaký čísla to může dávat, takže my stavíme, vždycky klientům dáváme nějaký predikční modely, nějaký jako grafy nějakého vývoje zisku, dáme nějaké odhady, stanovujeme cíle, které pak chceme v rámci té spolupráce naplnit, takže to není jako něco pustíme a doufáme, že to něco udělá, prostě řídíme to tak, aby to ty cíle, které se s tím klientem stanovíme, plnilo. Mm-hmm. Takže ta vaše role spočívá v tom, že asi hodně vysvětlujete, oč vlastně jde. Vysvětlujeme a ta role je hlavně o té komunikaci, ať už je to s tím e-shopem, s tím inzerentem, nebo potom s tím partnerem, který potom ten e-shop propaguje. A ty jsi vlastně zmiňoval a zdůrazňoval s tím během přednášky, že ve vaší agentuře hodně záleží na budování vztahu s těmi vašimi klienty. A co to vlastně přesně znamená pro tebe? To je právě to, že se jim nesnažíme prodat zajíce v pytli, snažíme se dělat tu službu dobře. To znamená prodat jim něco, co jim může reálně opravdu dělat ten biznis a vydělat na tom peníze. Takže to je asi to hlavní. Uh-huh. A dá se nějak zhrnout nějaká základní pravidla pro úspěch affiliate? Tak pro úspěch affiliate je určitě dobrý produkt a okolo toho nějaký dobrý servis. To znamená v e-shopu, že jo, nějaká je rychlá doprava, nějaká dobrá zákaznická péče, z toho se odvíjí nějaký brand. Takže velikost brandu určitě má vliv na to, jak affiliate marketing funguje. A potom samozřejmě vyladěnost ostatních marketingových kanálů, jako jsou PPCčka, SEO a tak. Když je ten e-shop hodně vidět, znamená to, že ten affiliate potom má potenciál vlastně růst daleko rychlejším a větším tempem. Ono to zní vlastně celkem jako, že to je široký záběr. Když třeba zmíníš i tu zákaznickou péči, tak vlastně třeba i s tím pomáháte tím e-shopu, že jim třeba řeknete, že tam by chtělo něco doladit. Affiliate marketing může odhalit nějaký jakoby nedostatky toho e-shopu, který by ty zákazníci třeba sami časem řekli, ale zatím to třeba neřekli, protože ne všichni zákazníci, že jo, nedávají na ten e-shop, jak je špatný nebo jak si něco nelíbí. Ale díky affiliate marketingu můžou vyplnout nějaký nedostatky toho e-shopu a to my pak komunikujeme s klienty. On je ale affiliate u nás spíš takovou odvrhovanou popelkou internetové inzerce. Měl bys něco, co bys řekl na tu její obhajbu? Víceméně vyplývá to z toho, co jsem tady vlastně chtěl prezentovat, tu myšlenku, že tomu ty e-shopy nerozumí jako nějakým hlubším, nemají proto nějakou hlubší myšlenku, vnímají to jako fajn, máme zboží, fajn, máme PPCčka, a nemáme afil, pojďme zkusit afil, ale nemají o tom ty informace, protože všude na konferencích se řeší prostě AdWords, řeší se S-click, o tom všichni ví, jako nějakým způsobem mají nějaký povědomí, ale afil se vůbec neřeší, není tady prostě osoba, která nějakým způsobem edukovala ten trh a to si myslím, že je ten největší problém. Což si snažíš teď zaplnit, že děláš vlastně osvětu na konferenci. Přesně. A ty jsi ještě vlastně během své přednášky mluvil o tom, jak pracuješ s XML feedy právě v affiliate. Mohl bys to shrnout v krátkosti i teď? Jo, tak já jsem pracoval s XML feedy jako partner několik let, takže jsem vnímal všechny ty nedostatky, procházel jsem si všemi těmi věcmi, které by tam měly být. Základem je teda oproti Heureka feedům dávat ty produkty, jako nedávat tam parametry produktů, blbě. Dávat ty produkty jako jeden shop item, to znamená dávat ty produkty ne jako varianty, každý shop item jedna varianta, ale pouze jeden produkt jedna varianta, ty varianty dávat do parametrů, udělat čistý názvy produktů, které budou nějakým způsobem řazený vždycky stejně, to znamená například název produktu, značka, barva, určení, ale bude to tak víceméně u všech těch produktů té dané kategorie, dávat tam popisky, dělat dobře strukturované kategorie texty, přidat tam kopici parametrů, který ty partneři potom můžou využít právě k modifikaci těch názvů, k modifikaci popisů a tak, jednoduše řečeno, rychle. Super. A naše diváci a čtenáři jsou vlastně často vlastníci e-shopu. A můžeš tady nějak v krátkosti zhrnout, jak může zrovna jim ten affiliate pomoct? No, tak to už jsem tady víceméně zmínil, záleží, co to je konkrétně za e-shop. Nalze pomoct všem e-shopům. Obecně jsem to v té přednášce zmínil, že je to spíš zaměřený na střední a větší e-shopy, kde je opravdu ten přínos dobře měřitelný. U těch menších shopů to trvá dlouho. Ten přínos se prostě ta investice se protahuje
a není to, ten, není to úplně ta, ten, ta cílovka, na kterou se já chci úplně zaměřovat, protože ten výkon se tam opravdu těžko, těžko měří. A teď se vrátím tak spíš k tobě se svou poslední otázkou. Ty jsi vlastně zmiňovala, že se z tomu Afrie dostal spíš tak, že hledal jako student nějaké cesty, jak si přivydělat a nechtěl dělat nějakou, řekněme, špatně placenou manuální práci. Takže dá se říct, že vlastně z takového nějakého přivýdělku se stalo něco, čemu ty se teď aktivně věnuješ a je to takový třeba dream job? Ne tak úplně, ten příběh je trochu jiný. Já jsem se spíš rozhod, že to, co jsem dělal dřív, udělat nikdy nechci, to znamená chodit na celý léto zabíjet na brigádách, který mě nebaví, tak jsem prostě po té jedné brigádě dostal nějaký budget peněz a ten jsem prostě vzal a nalil jsem to do něčeho, čemu jsem jako věřil, prostě jsem si načetl nějaký články. A ono to mělo to štěstí, že to prostě nějakým způsobem začalo vydělávat, potom přišla vánoční sezóna, to bylo po létě. A díky tomu jsem si řekl, jo, tohle má nějaký smysl, takže jsem začal budovat nějaký prostě weby, začal jsem se učit, několik let procházel vývojem. A teď se spíš od té strany toho partnera snažím jako odvrátit pryč. A to z toho důvodu, že jsem se dostal v té oblasti těch SML feedů nějakou hranici, která je pro mě, nechci říkat dostačující, ale na hranici jako výdělečnosti, co se týče investice do automatizace. Takže se spíš právě soustředím na, ty, na tu partnerskou část teď, což je jako nějaký nový směr, který mu se věnuju poslední půl roku. A, ale díky tomu, že mám právě zkušenosti z pozice partnera několika letý, tak přesně vím, co ty partneři potřebují, přesně vím, co z toho programu má být, jak mají vypadat XML feedy a tak dál, takže to je asi ta moje cesta. Super, tak to je ode mě vše a ať se daří po světě ohledně Afriky.